Hezký večer. Já vás všechny vítám na webináři 12 aktivizačních metod na začátek hodiny, který si pro vás připravila učitelnice ve spolupráci s Petrou Valin. Jsem moc ráda, že jste se tady připojili. Neskutečně nás překvapil zájem o tento webinář. Přihlásilo se neskutečných 1100 lidí, většinou učitelů. Ještě jednou vítejte. Mé jméno je Anna Simonová. Jsem jednou z těch, kteří za učitelnici stojí. Po mé pravici je Jakub Hejzlar, který vám učitelnici za chvíli představí. Já bych jenom krátce shrnula, co nás dneska čeká. Po tomto krátkém úvodu předám slovo Petře Valin, která vás provede 12 aktivizačními metodami. Bude to nakonec trošku méně interaktivní, než jsme si mysleli. Museli jsme změnit ten koncept, ten formát právě díky tomu velkému zájmu. Ale nebojte, i tak to bude hodně praktické a bude to ilustrováno opravdu na příkladech z praxe. Až se do toho Petr pustí a bude vám povídat, nebojte se psát dotazy a otázky do chatu na Facebook. Já a Kuba Petře otázky předáme. Takže pokud vás něco napadne, co byste chtěli vědět, máte možnost se ptát. Tak a já předám slovo Jakubovi, který vám krátce představí učitelnici. Tak dobrý večer ode mě. Nebudu to dlouho zdržovat a učitelnice online tržiště výukových materiálů. My sami žádný materiály nevytváříme, ale snažíme se dát prostor vám, učitelům, odborníkům, kteří, kdo jiný než učitelé, vidí, co je potřeba ve výuce. To je taková základní filozofie, kterou máme a kterou chceme i dál rozvíjet a dávat prostor právě učitelům, aby zajímavý aktuální materiály mohli mezi sebou vzájemně sdílet. Takže pokud učitelnici neznáte, tak budeme rádi, když se na ní podíváte. A dneska tam můžete najít materiály jak do mateřské školy, tak do na první stupeň. A čím dál tím víc materiálů se tam objevuje i právě z druhého stupně. No a pokud případně nějaký materiál nenajdete, tak není nic jednoduššího, než se případně jako autor zapojit. A něco, co vám funguje, co máte se svými žáky, studenty vyzkoušeno a co třeba by mohli ocenit i vaši kolegové, tak to nabídněte ostatním. A možná ještě jednu věc, kterou zmíním, tak není to, nebo všechny materiály, které na učitelnici jsou, tak jsou placené. A ten důvod je celkem prostý. Věříme tomu, že know-how nebo ty informace, ten čas, který strávíte s tvorbou materiálu, tak prostě musí být zaplacený. Není stejně zadarmo. A takže takhle můžete vlastně vzájemně si mezi kolegy ty informace nebo to vaše know-how vlastně sdílet. Kvalitní materiály mohou se čím dál tím více rozšiřovat. My vám ještě potom vlastně jako follow-up tady toho webináře pošleme e-mail, kde budou případně další informace, pokud vás něco zajímalo. Případně se na nás můžete kdykoliv obrátit. A už nebudu dál zdržovat. Přejdeme k tomu, kvůli čemu jste tady, a to je dnešní webinář. Tak, moc děkuju. Předávám slovo Petře, která se vám představí a můžete si do toho pustit. Tak. Krásný podvečer i ode mě. Já se jmenuji Petra Valin, jsem původně učitelka angličtiny, ale aktuálně se věnuju hlavně webinářům, seminářům a workshopům o různých inovacích ve vzdělávání a dneska se zaměříme na to, jak aktivizovat žáky na začátku hodiny. Tak. Bude následovat takový krátký slide o tom, proč vlastně bychom měli vůbec přemýšlet o tom, jak žáky na začátku hodiny aktivizovat, a pak už se vrhneme na ty jednotlivé typy a doporučení. Tak, je vždycky dobré tu úvodní část hodiny brát jako takovou investici. Někdy to může vypadat, že ta aktivitka zabere pár minut, ale ona pak způsobí to, že ti žáci s námi spolupracují právě v těch dalších částech hodiny. Tak, no a co by vlastně mělo být naším cílem v těch prvních pár minutách? Jednak probudit u žáků zájem o dané téma,
motivovat je k aktivnímu zapojení v dalších částech hodiny. Také můžeme přemýšlet o těch prvních aktivitkách ve smyslu toho, že chceme zaujmout různé žáky různých učebních stylů a inteligencí a s ohledem na to vybírat ty činnosti. Zjistit, je to tak výborná příležitost, kdy můžeme zjistit, co žáci o daném tématu již ví, nebo si myslí, že ví, protože i to je vítané a přínosné. A také zmapovat, co konkrétně žáky v dané oblasti zajímá, v tom daném tématu, co by se třeba chtěli dozvědět. To znamená nejen, co my jim potřebujeme předat na základě nějakých plánů, ale co třeba i oni by se chtěli dozvědět. A jdeme na to. 12 metod na začátek hodiny a prvním typem je práce s klíčovými slovy. Těch možností, jak ta klíčová slova vytěžit, využít, je velmi mnoho. A tady vidíme ukázku z fyziky, kde já jsem vybrala 9 klíčových slov, která se týkají v podstatě tématu elektřiny. A teď na co se můžeme třeba ptát? Můžeme se ptát, které pojmy již znáte z předešlých hodin, které pojmy jsou pro vás nové. Vyber jeden pojem, který znáš a vysvětli ho. Ostatní mohou hádat, pokud teda vybereme tu variantu, že nesmí ten pojem být řečen v rámci toho vysvětlování. Nebo odhadni naše dnešní téma na základě těch 9 klíčových slov. Tak, velmi podobně můžeme postupovat i s tím, čemu já ráda říkám klíčové obrázky, což znamená, že vyberete místo slov nějaké klíčové obrázky a jdete na to přes tu vizuální oporu. Takže zase některým žákům vyhovuje daleko lépe než ta klíčová slova, takže je to i o tom rozrůznění těch aktivit na začátku hodiny. Zase můžete se ptát, co to znamená, k čemu to odkazuje, co na tom daném obrázku asi je a tak dále a tak dále. Je vždycky dobré vybrat jak v případě těch klíčových slov, tak i v případě těch klíčových obrázků. Záměrně je to v uvozovkách, protože žádný takový pojem neexistuje. Ale přijde mi, že velmi dobře vystihuje to, o co vlastně jde. Tak v obou těch případech je dobré vybrat si vždycky něco, co je velmi jednoduchého, co se vám zdá, že už musí všichni vědět, co je třeba obsahem učiva už na prvním stupni, pakliže učí většina z vás na druhém. A na tom vlastně stavět. A samozřejmě pak tam zamíchat i pojmy nebo obrázky, které jsou komplikované a je potřeba více odhadovat, jít do hloubky a tak dále. Takže doporučuji vždycky promíchat s něčím, co je velmi jednoduché. Zase má to přímou souvislost s motivací žáku se do té aktivity zapojit a nějakým způsobem s vámi v tom úvodu spolupracovat. Tady máme ještě jednu ukázku z matematiky. Asi všichni vidíte, že se jedná o čtyřúhelníky, takže byla to hodina zaměřená na čtyřúhelníky. A ono už z těch úvodních obrázků se dá vlastně spousta věcí odhadnout. O spoustě věcech už se můžete vlastně bavit v té úvodní části, která je skutečně pak k té směřuje k tomu hlavnímu tématu. A samozřejmě přiřazovat si, jak se dané čtyřúhelníky jmenují, jaké společné charakteristiky mají a tak dále a tak dále. Tak, jdeme na typ druhý, který já pracovně nazývám tabulka Zonka, proto je tam ta limonáda vpravo, kterou určitě všichni známe, Laguna ta je nejlepší. A tam jde vlastně o to, že vy představíte žákům nějakých 11 pojmů, takže si zase všimněte, že pracujeme s těmi klíčovými slovy v rámci toho tématu a oni se rozhodují, zdali tyto pojmy znají, nebo jsou schopni je odhadnout, anebo jim nerozumí vůbec a potřebují je vysvětlit. Tak já to tady mám na příkladu klilové hodiny, což je vlastně přístup, kdy se propojuje výuka cizího jazyka a nějakého obsahu nejazykového předmětu, v tomhle případě biologie, tak tam se to nabízí, protože
Protože potřebujeme zjistit, jak jsou na tom ti žáci vlastně v té angličtině. Nicméně dá se to velmi dobře použít i v jiných předmětech, které jsou klasicky vyučované v češtině, ale nejste si u těch pojmů jistí, zdali je žáci vlastně chápou, zdali jim rozumí, což samozřejmě v té biologii speciálně může nastat poměrně velmi, velmi často. Takže doporučuji, je to taky něco, u čeho si žák uvědomuje zase, co už zná, co je schopen se třeba dovtípit na základě toho kontextu a čemu skutečně nerozumí a je potřeba vysvětlit. Tak, jdeme dále. Tak jenom ještě doplním, že to zon pochází z těch slov znám, odhadnu, nerozumím, jenom, že to není jenom podle té limonády, ale má to nějakou souvislost. Tak, jdeme na třetí tip a to je takzvaný brainstorming v pohybu. Já věřím, že celá řada z vás nějaké vlastně strategie brainstormingu využívá ve svých hodinách. Nicméně velmi často se to odehrává tak, že se do pléna zeptáme tak děti, co víte o třeba sousedních státech našich tady, abych se držela toho tématu. A problém této strategie je, že se nám hlásí neustále ti sami. Tradičně to bývá nějaká čtvrtina žáků v té třídě, někdy ještě méně. To znamená, že nezasáhneme celou třídu a tyhle dvě strategie, které já vám teď nabídnu nebo budu s vámi sdílet, jdou právě po tom, aby se zapojilo více žáků. Ono to nikdy není 100%, ale je to daleko více než ta pověstná čtvrtina. Takže tady máme příklad, kterému já říkám čtyři rohy a spočívá to v tom, že velice jednoduše napíšete ta čtyři podtémata, která budete probírat na buď to větší flipový papír nebo stačí obyčejná A3, pokud máte takovou běžně velikou třídu. A do každého rohu třídy umístíte jeden ten flip nebo jeden ten papír s nadpisem toho podtématu. A pak žáky vyzvete, aby se pohybovali po třídě a zapisovali své nápady k těm daným tématům. Tady je to teda ještě jednou ty sousední státy České republiky a já teď je x různých možností, jak to můžete pojmout. Já třeba ráda používám nějakou hudební ukázku, která souvisí třeba s tím tématem, takže zapnu hudbu a během toho, co hudba hraje, tak žáci chodí po třídě a zapisují své nápady na ty archy papíru a když hudba skončí, tak se posadí a pak to nějakým způsobem společně projdeme, podíváme se, co už znají, co třeba jsou schopni pojmenovat. Oni speciálně v tom zeměpise mají řadu zkušeností třeba i z rodin, z cestování, co zažili a tak dále. Takže tam se na tom staví velmi, velmi dobře. Rotující flip je něco podobného a je to taková varianta ve chvíli, kdy se z nějakého důvodu bojíte pustit žáky do té třídy, aby se tam procházeli a zapisovali to v těch rozích. V podstatě spočívá to v tom, že ty stejné archy papíru pustíte takzvaně do kolečka a žáci vlastně zapisují a ve chvíli, kdy zapíšou ten nápad, tak ho pošlou, tak ten papír pošlou dál, ono to pak dokoluje k vám a ten výsledek je vlastně velmi podobný. Nicméně pokud to jenom trochu jde, tak já velmi doporučuji právě ty čtyři rohy, protože kinestetické typy žáků tradičně trpí v té škole tím, že musí sedět několik hodin, tak tohle je taková příležitost, kdy je můžeme v rámci té výuky zvednout z těch židlí a nechat je chvíli se pohybovat po té třídě a zároveň plnit nějaký úkol k tématu. Nicméně ten únik do toho rotujícího flipu tam je. Tak.
Tato strategie se dá velmi snadno přenést i do onlineové výuky, a to prostřednictvím aplikace Jamboard. Vidíte, že to téma je tady úplně stejné, ale už jsou tam tentokrát i ty ukázky různých nápadů, co žáci mají právě k těm daným státům. A vidíte, že je to velmi pestré. Polsko, Varšava, Tatry na hranicích se Slovenskem, polštině trochu rozumíme, rovinaté, není tam moc hor, má přístup k moři a tak dále. A ten Jamboard... Ten Jamboard je velmi snadno dostupný a já vám ukážu, kdo máte googlovské účty, tak teď vypadám jako nějaký googlovský agent, ale to rozhodně nejsem, ale některé ty nástroje jsou prostě praktické a jedno z toho je ten Jamboard. Takže kdo ho neznáte, tak tam, kde vlastně proklikáváte různé funkce u vašeho účtu, tak když si jedete pod všechny ty e-maily a ty různé funkce, co to má a co běžně používáme, tak tam jsou právě ty různé další možnosti, jako je učebna, Hangouts, anebo právě třeba Jamboard. Takže jenom připomínám, že tady to byla teda ukázka z této aplikace, která se právě velmi snadno dá nazdílet do chatu v rámci videohovoru a žáci tam mohou zapisovat své nápady. Nám už se tu schází otázky, nicméně já se spíš přikláním k tomu, abychom je zodpověděli až na závěr, protože já kdyby jsem teď... překlikávala zpátky v té prezentaci, tak vzhledem i ke zpoždění a tak dále by to mohlo být problematické. Takže registrujeme je a já je zodpovím na konci. Tak, pojďme dál. Tip číslo 4, tvrzení a diskuze. Tohle je také něco, co já mám hodně ráda. Myslím, že to do jisté míry souvisí s tím, že ta moje zkušenost učitelská je hlavně v kontextu právě toho cizího jazyka. Nicméně tohle je příklad zase ze zeměpisu, tentokrát na téma Čínská lidová republika. A funguje to tak, že promítnete na začátek hodiny 9 nebo 10 nebo 8, to je úplně na vás, tvrzení o tom daném tématu, které se chystáte probírat. A ta aktivizace spočívá v tom, že žáky vyzvete, aby se ta tvrzení přečetli a vybrali ta, která nejsou pravdivá. Tak a všimněte si, jak tam zase pracuju s tím nápadem, co jsem zmínila už na začátku, že je vždycky vhodné zamíchat tam něco opravdu jednoduchého. No, takže Čína se celým názvem jmenuje Čínská lidová republika a hned potom Čína leží ve východní Africe. Ano, je to skutečně jako nabádající, ale má to tam nějaký smysl. Zase je tam takový ten pokus o tom stavět na tom, co ti žáci již zcela určitě znají. A zároveň to dá i příležitost žákům, kteří třeba patří do té slabší poloviny, se jakoby odpíchnout a vlastně si říct, hele, tak já to zkusím ještě dál, tohle bych mohl zvládnout. Ono se to pak samozřejmě, ta obtížnost stupňuje. Ale na tom začátku to opravdu má své místo a velmi už se to souvisí s motivací. Takže dál tam máme v Číně, že 1,4 miliardy lidí, hlavním městem je Peking a tak dále a tak dále. A my vás teď poprosíme, ať nám do chatu rychle napíšete, která ty tři tvrzení nejsou pravdivá. Pište vždycky kombinaci těch čísel, no, třeba 1, 3, 4. Tak dáme si jenom jednu takovou aktivizační úlohu. Tak vidíme tam něco? Tady se, je to spožděný, tak chvilinku počkáme. My si takhle i vlastně testujeme, do jaké míry ta interakce je u tohoto množství účastníků možná, abychom věděli vlastně do budoucna, jestli se s tím dá počítat, anebo je skutečně nutné to připravit jenom frontálně. Tak. 2, 3 a 5. Tak máme tady první
První odpověď. A tou je, děkuju. Tak ano, máte pravdu, vy co jste psali, Čína leží ve východní Africe, to je samozřejmě špatně. Tak, pak tam máme, nejvyšším bodem je Mount Everest se svými 5844 metry nad mořem, to je také špatně, je to 8844 metrů, bezvadný, takže 2,5 je správně. A pak je to číslo. Píšete hodně, že je to šestka, tak tam bychom se o tom mohli bavit, zdali je to pravda nebo ne. Já jsem tady mířila k té sedmičce. Čína je od roku 1918 vedena komunistickou stranou Číny. To přišlo až později. Takže správná odpověď byla dvojka, pětka a sedmička. A teď to, co tam vzniklo u té šestky, že jsme začali vlastně se trochu dohadovat, jestli ano nebo ne, to vlastně jsou ty úžasné příležitosti pak té diskuzi v rámci té evokace, v rámci té úvodní části, jo, kdy si můžeme porovnat, co o té problematice žáci vědí a nějakým způsobem to dále rozvést. To my tady teď dělat nebudeme, ale jenom to navrhuji zase jako další takovou variantu, další možnost. Tak, máme tam ještě vpravo takový další tip, jak to uspůsobit. Já ráda myslím na ty kinestetické typy, to už bylo jasné z té předchozí strategie. Takže pokud to podmínky povolují a víte, že v té vaší třídě by to bylo možné, tak já jsem někdy ještě využívala to, že stoupni si, pokud je tvrzení pravdivé nebo nepravdivé, stoupni si, pokud je nepravdivé, dej mi najevo jasně, že si myslíš, že je to nepravdivé, a zvedni obě ruce, pokud je tvrzení pravdivé. Takže zase je tam vlastně takový jako jednoduchý pokus o to dostat tam nějaký pohyb do té úvodní části hodiny. Pak záleží na vás, jestli ta nepravdivá tvrzení budete se pokoušet přeformulovat už v úvodu té hodiny. Obvykle se to dělá až na konci, kdy žáci vlastně jsou prošli tou lekcí, prošli tím seminářem nebo tou hodinou a vy vlastně porovnáváte, kam se posunuli. Takže je tam možnost se pokoušet to hned přeformulovat nebo dohledávat, jak je to správně, ale není to vůbec nutné v této fázi. Stačí až na konci. Tak. Typ číslo 5 jsem nazvala jako brainstorming otázek. Ještě původně tam bylo brainstorming otázek nad obrázkem. A vybrala jsem zase, aby se to co nejvíce rozrůznilo podle předmětů, tak tohle by bylo buď to průřezové téma globální výchova, a nebo by se to hodilo do základu společenských věd občanské výchovy. Tam by to všude se mohlo objevit, patřilo by to tam. A já osobně tuhle metodu mám hodně ráda, protože vždycky jsem velmi překvapená, co jsou žáci schopni vymyslet a co všechno vlastně je zajímá, nad čím vším přemýšlí. A spočívá to v podstatě v tom, že jim promítnete nějaký obrázek, který vyvolává z principu, z podstaty věci spoustu otázek, a ty je necháte buď to zapisovat k sobě na papír nebo zase na nějaký flip rotující, to je celkem jedno, ale důležité je to vždycky nějakým způsobem omezit, dát třeba 3 až 5 otázek nebo 5 až 10, záleží zase na charakteru toho tématu. Mám tady příklad právě tady s uprchlíky, ale tady je třeba příklad, na kterém by se to také dělalo velmi dobře, náboženství a nebo druhá světová válka. Jo, takže je teď aktuálně pro nás velmi snadné ty obrázky nějakým způsobem získat z internetu, takže je to otázka pár minut to do té prezentace vlastně dát a
velmi dobře se s tím potom pracuje. Jo? Takže třeba zase v případě té druhé světové války, co tě k tomu napadá za otázky. A můžete si je vypsat a pak se k ním během těch hodin, co se tématu věnujete, vracet a postupně zodpovídat. Samozřejmě nezodpovíme nikdy všechny, ale nějakou část určitě jo. A je to vlastně přínosné v tom smyslu, že odpovídáte na to, co ty žáky skutečně zajímá. Což v některých tématech jde více, v některých méně, ale třeba v oblasti té globální výchovy to jde, myslím, docela dobře. Tak. Typ číslo 6. Startéry. Tak startéry, to je pojem, který pochází vlastně z formativního hodnocení zejména, kterému já se také hodně věnuji, ale vlastně bychom si to mohli do češtiny přeložit jako začátek věty. Nicméně ten starter v sobě obsahuje to, že pomáhá žákovi nastartovat vlastně to jeho myšlení, jo? Pomáhá žákovi nějakým způsobem začít tu větu a jen jí doplnit o nějakou informaci. Takže tady máme příklad úkolu, doplň pětkrát tuto větu různými informacemi, co o druhé světové válce už víš, jo? S čím do té hodiny přicházíš. Tohle má velký smysl u témat, která se neustále během toho vzdělávání vlastně opakují a neustále se k ním vracíme. Což je případ v dějepise velmi běžný, že se to probírá nějakým způsobem už na prvním stupni, pak se na tom staví vlastně v 6. 7. třídě, někdy se to zase znova opakuje. Takže dává velký smysl se doptávat. Žáci mohou znát i spoustu věcí z domova nebo z nějakých dokumentů, z mimoškolních aktivit a tak dále. Takže má to velký význam se ptát, co už o tématech, jako je třeba druhá světová válka, znají, co četli a tak podobně. A tady je to zase úplně jiný typ aktivity. Tady to hodně cílí na žáky, naopak intrapersonální, kteří rádi se zamýšlí sami a vlastně napíšou si něco v klidu u sebe, než aby to s někým sdíleli nebo diskutovali. Jo? Takže snažila jsem se ty dnešní typy vybírat i tak, aby to postupně cílilo na všechny možné typy žáků. Samozřejmě to množství těch začátků vět můžete uspůsobit, když třeba víte, že to bylo téma, které jste brali loni, mají to ještě hodně v paměti, tak je možné těch je požádat i o daleko více informací. Tak je to zase taková jednoduchá aktivita, která není nějak časově náročná na přípravu ani na to provedení pak v té hodině. Tak, já hodně také věřím v to, že do výuky patří hra. A zase, že má přímou souvislost s motivací a s tím, do jaké míry žáky zaujmeme a do jaké míry se pak budou vlastně účastnit těch dalších aktivit, do jaké míry budou aktivně participovat. A co se mi hodně osvědčuje, jsou nějaké hry se slovy. A já tady mám tři. Jednu pracovně nazývám Scrabble, ale není to jenom pracovně, protože se skutečně hodně podobá té hře. Druhá pak jsou vlastně různé skládačky z písmen a třetí pak jenom odhadování názvu tématu. A já vám to ukážu zase na praktických příkladech. Tak tohle vlastně je příklad toho Scrabble, kdy já vlastně schovám do těch kartiček název toho tématu a v té první, nebo té aktivity, co bude následovat, a v té první části poprosím žáky, aby se pokusili vytvořit co nejvíce slov a vlastně dodržovali to pravidlo Scrabble, kdy vytvoříme slovo a pak na ně nějakým způsobem navazujeme. Takže tady to začalo třeba slovem deer, pak prey, plants a tak dále a tak dále. Je to teda ukázka z angličtiny, takže zase vlastně se věnujeme trochu jinému předmětu.
No a potom, co teda to skončí, oni většinou se docela snadno nechají vymotivovat tak, aby použili skutečně všechna písmena. Je dobré v téhle aktivitě povolit skutečně všechna slova, včetně křestních jmén, místních názvů a tak dále. Je to skutečně o té aktivizaci. Nemusíme se vůbec řídit původními pravidly. Pravidly Scrabble, povoluje se minulý čas a tak dále a tak dále. Jde jenom o to aktivizovat na začátku hodiny. A v té druhé fázi pak skládají z těch příslušných barev vlastně buď název toho tématu, nebo v tomhle případě to byl název písničky, kterou jsme pak zpívali, určitě znáte, tak vlastně tady to byla ta úvodní aktivitka k tomu. Tak... Ten Scrabble, tam je jediná podmínka, že je důležité, aby těch písmen bylo relativně mnoho, aby tam byla ta variabilita, aby skutečně bylo možné něco z toho vytvořit a nespůsobilo to v konečném důsledku nějakou frustraci v tom smyslu, že to není možné. Takže to je nápad, který já ráda nazývám Scrabble a hodně jsem ho ve své výuce angličtiny využívala. Další taková strategie je vlastně vymýšlet různá klíčová slova, která navazují na ta písmena v názvu toho tématu. Takže tady třeba ptáci, papoušek, stehlík, zobák, dvojnožci, to asi úplně neexistuje, ale vlastně svým způsobem je to pravda, dvě nohy a obratlovci. Takže další takový rychlý nápad, jak... vlastně hledat ta klíčová slova nebo ty informace, které už o tom vím. Tak, tohle jsou ty skládačky ze slov, teda z písmen, pardon, kdy žáci zase dostanou nějaká pomíchaná písmenka nebo můžete jenom promítnout na projektoru. Tohle je vlastně i příklad, který jsme uplatnili v rámci online výuky. No a oni zase nejdřív buď to jako jednotlivci nebo jako skupiny vytvářejí různá slova, tak já vás zase poprosím, pište nám do chatu, jaká slova vás při pohledu na tato písmena napadají, která anglická slova jste schopni z těchto písmen vytvořit. Tak, vy jste přistoupili k té závěrečné aktivitě. Hlot, ano, český hlot, nádherný. Tak, z těch anglických slov by to mohlo být třeba zájmeno my, přivlastňovací, load, sloveso, tail a tak dále. Whole. A head, home, výborně. Takže nejdřív většinou motivují žáky k tomu, aby vytvářeli nějaká slova spíše kratší. No a pak přejdeme k tomu, co vy jste už tady krásně správně odhadli, a to bylo vlastně to téma té hodiny holiday time. Jo? Takže tam zase zelená písmena dávají dohromady nějaké slovo a červená písmena dávají dohromady nějaké slovo. Takže další taková možná aktivizace, zejména v jazykových hodinách, kde vlastně už to samotné vytváření těch slov je procvičováním toho jazyka. Tak děkujeme všem, kteří se zapojili, a já půjdu dále. Tak, tohle je také inspirace z výuky cizího jazyka. Ale dá se velmi dobře využít napříč předměty. Já vám hned ukážu, jak. Stačí proto jenom hrací kostka.
Pokud teď vyučujete online, teď to láme, různě se do toho vracíme, do toho online, zase z něho vyskakujeme, tak je to i něco, co se dá vlastně velmi dobře realizovat i v onlineové výuce, v onlineové hodině, a pokud žáci doma kostku nemají, tak si ji velmi snadno vyrobí z obyčejné tušky. Tak, no a o co jde? Podle toho, jaká hodnota žákovi padne na té kostce, tak odpovídá na nějakou otázku. Takže tady je to zase přizpůsobené trochu té angličtině, i když jsem to přeložila, takže moje nejoblíbenější zvíře je jednička, pokud hodíš dvojku, řekni nám něco o tvém nejoblíbenějším jídle, pokud hodíš trojku, moje zájmy, čtyřku, sport, kterému se ráda rád věnuju, pětka, nejoblíbenější předmět školní, a šestka, nejoblíbenější aplikace nebo počítačová hra. Jsou takové různé varianty. Nemusí se to takzvaně hrát jenom s kostkou. Můžete použít i nějaké barevné signály, knoflíky, různé korálky nebo barevný papír jako losovátko, případně nějaký bonbon, který po zásluze může žák sníst. A velmi dobře se to používá v různých kontextech, například i jako reflexe po nějakém zážitku a tak dále. Nicméně ještě jsem chtěla dát jeden příklad, zase takovou variantu, která vlastně opakuje učivo minulé hodiny. Takže když ti padne jednička, řekni tři klíčová slova, která zaznívala v minulé hodině. Dvojka, shrň minulou hodinu do třech vět. Trojka, vysvětli, jak se dá učivo z minulé hodiny použít v reálném životě. Tady je samozřejmě potřeba přizpůsobit ty úkoly dílčí tomu, co jste probírali. Čtyřka, řekni, co z minulé hodiny by bylo potřeba ještě dovysvětlit nebo procvičit. Řekni, co bylo minulou hodinu nejsnadnější. A šestka, sdílej, co by tě v rámci tématu ještě zajímalo. Takže zase další takový tip, který jde směrem k té reflexi. Nicméně se velmi dobře právě dá použít i na začátku té hodiny, pokud víte, že budete ještě dál rozvíjet to téma, které jste probírali. No, takže tady je další takový tip, který je možné uplatnit napříč předměty. Tak, tip 9 jsou myšlenkové mapy. To je také něco, o čem se velmi mnoho teď mluví. A mluví se o nich z toho důvodu, že oni vlastně velmi dobře směřují do takových těch vyšších myšlenkových operací. Není to jenom o tom si vzpomenout na nějaká fakta, ale je to vlastně o tom ta jednotlivá slova pak analyzovat, skládat je do nějakých kategorií, tu myšlenkovou mapu dále větvit. A proto jsou ty myšlenkové mapy čím dál tím více ve školách oblíbené. A teď zase je samozřejmě možnost zeptat se do pléna, zeptat se celé třídy, co k tomuto tématu již víte, a zapisovat to, co třída vlastně říká. Ale ten problém je podobný jako na začátku, u té druhé strategie nebo třetí, kdy odpovídá zase jenom určité procento a obvykle velmi nízké procento žáků z té třídy. Takže jak to podpořit, aby s námi spolupracovalo těch žáků více? Těch možností je mnoho. Já jsem vybrala tři. Takže buď to si mohou předtím, než to sdílí, napsat k sobě do sešitu na papírek namazací tabulku, to je takový oblíbený nástroj teď v online výuce, můj také, tak napiš si tři slova, která tě k tématu napadají. Jakákoliv slova nebo slovní spojení. A až potom vlastně sdílí do pléna, co tam mají, a vy to nějakým způsobem na tabuli skládáte do té myšlenkové mapy. Nebo napište ve dvojici k názvu tématu slova, která vás zase napadají, jo? Takže nějaká párová práce. A nebo dokonce
Vyplňte ve skupinkách celý alphabet box, to vám tady ukážu na příkladu. To je úplně jednoduchá tabulka s abecedou, kdy mají žáci za úkol vlastně vyplnit různá klíčová slova, která je napadají při pohledu na to téma. Tady to je ukázka klíčových slov k tématu mobilní telefon, internet a já, kterému jsme se věnovali v rámci jednoho projektu. A vy můžete tady krásně vidět, jak pak se to hezky skládalo do té myšlenkové mapy, kdy žáci vlastně napříč těmi svými tabulkami hledali různé kategorie. Takže třeba pozitivní důsledky internetu a používání mobilního telefonu nebo sociální sítě. Tam jsme se velmi poučili, protože jsme ne všechny znali. Negativní důsledky nebo různé aplikace, výrobci, značky a tak dále, nebo hry. A to, že oni vlastně jsou vyzváni k tomu, aby hledali ty kategorie, tak to je ta chvíle, kdy oni vlastně musí analyzovat to slovo a pak znovu provést syntézu ve smyslu toho, že nazvou skupinu těch slov nějakou kategorii a vytvoří tak vlastně jednu větev té myšlenkové mapy. Ty jednotlivé kategorie se dají samozřejmě dále potom větvit. Kdybyste chtěli znát celý ten postup toho alphabet boxu, což je jinak jedna z metod kritického myšlení, tak vlastně v té první fázi žáci ve skupinkách píšou ta slova na ideálně na ty lepící papírky, tak aby se to dalo pak využít dále, ale není to podmínkou, dá se to udělat i obyčejně perem, metodou papír, pero, papír, tuška. A tohle je většinou taková docela hezká fáze, protože žáci tak jako trochu podvědomně, někdy vědomně soutěží, kdo tu tabulku bude mít dříve vyplněnou. Takže tady to většinou odsejpá docela rychle. Oni si aktivizují tu slovní zásobu k tomu danému tématu. V té druhé fázi pak jednotlivé skupinky prezentují ta svá slova a je to výborná příležitost, kdy se ostatní skupinky mohou doptat na význam jednotlivých slov, pokud neznají všechno. A je to také dobrý moment, kdy se dají některá ta klíčová slova odstranit. Protože to se samozřejmě ve třídách stává, že tím, jak žáci trochu soutěží, tak tam začnou psát různé pojmy, které třeba úplně s tím tématem nesouvisí. A v té ta druhá fáze je vlastně ideálním momentem, kdy se zbytek třídy může doptat, jak to s tím souvisí a když s tím není spokojený, tak se dohodnou na to, že to slovo odstraní. No a ta třetí fáze, to je vlastně to vytvoření té společné myšlenkové mapy, kdy se ptáme vlastně, jaká slova patří do stejné kategorie, jak by se ta kategorie mohla jmenovat a je vhodné třeba tu kategorii dále větvit. Tak. Podobně se dá postupovat i v případě, že si žáci vybrainstormují ta slova jen u sebe, třeba ta tři slova, anebo v tom páru, tak vlastně dá se postupovat identicky, akorát těch slov bude méně. Zase to samozřejmě zabere méně času. Tak. Typ číslo 10 je tabulka VHD, což je další inspirace z kritického myšlení, která je velmi jednoduchá na použití a podporuje takovéto propojování toho, co už k tématu vím a co nového bych se ještě dozvědět chtěla. Takže tady to je příklad z dýchací soustavy a tam vlastně v tom levém slouci je taková výzva, napiš zde vše, co už o dýchací soustavě víš, třeba kudy prochází po vdechnutí vzduch do těla, co se děje při dýchání v našem těle, které nemoci třeba napadají dýchací soustavu. Tady to bude velmi různé, jo? Žáci budou psát jako velmi různé věci, které budou mít opravdu jako jinou kvalitu, což je ale vlastně žádoucí. V tom druhém sloupci se pak vyjadřují k tomu, co by je v rámci tématu zajímalo. Buď toto formulují jako body nebo jako otázky. A v tom třetím sloupci, který se doplňuje vlastně až po proběhnutí té jedné nebo
dvouhodinovky nebo třeba i 3 hodin, záleží, jak dlouho na tom tématu pracujete, tak pak vlastně doplňují, co se dozvěděli nového a porovnávají to zase s tím prvním sloupcem. Já jsem to ve své praxi někdy používala tak, že jsem ten prostřední sloupec vynechávala a vlastně jsme pracovali jen s tím prvním a s tím posledním a i tak to mělo svůj význam a bylo to přínosné. Tak, typ číslo 11. Dostáváme se od těch dílčích nápadů k takovým jakoby komplexnějším doporučením. Tady to trochu staví na té tabulce VCHD a je to příklad z francouzského lycea, se kterým já jsem docela dlouhou dobu spolupracovala. Ono lyceum mate svým názvem. Pražské lyceum francouzské nabízí vzdělání dětí vlastně od 3 až do 19 let. Takže tady máme příklad na téma pohybová soustava. A vlastně ta motivující otázka byla, co se skrývá uvnitř tvé horní končetiny. Zkus to nakreslit. A tady vidíte, jak to vypadalo vlastně před začátkem práce na té hodině, kdy žáci měli takové velmi hrubé povědomí o tom, jak to asi vypadá. Tady si někdo myslel, že tam máme dokonce takhle 3 za sebou ty kosti. Naopak ta holčička napravo nebo ta dívka napravo, jak příliš nevěděla, co tam psát, tak pojmenovala třeba entre tes doigts, znamená jako mezi prstí. Tak prostě vidíte, o čem ten žák přemýšlí, než se začne pracovat na tom tématu. A tady máme příklad toho, jak to vypadalo vlastně poté. Jak to vypadalo vlastně po ukončení práce na tom tématu pohybová soustava. Jo, takže vidíte, že na začátku vlastně nikdo tam nezmínil ty svaly. Jo, všichni zakreslovali, pokud už zakreslovali něco podrobnějšího, tak se jednalo o ty kosti. A tady už vidíte, jak krásně oni vlastně integrovali do sebe to, že teda do té pohybové soustavy je potřeba zachytit jakoby jak ty kosti, tak i svaly. A daleko lépe to samozřejmě popsali. Takže tam je pak zajímavé to porovnávat a vlastně i odkázat k tomu porovnání. Podívej, kam jsi se posunul, podívej, jak to vlastně souvisí, o kolik více toho už víš, a tak dále. Tak. No a nám to krásně teď časově vychází, takže nám zbývá ještě poslední tip, který směřuje do těch online aplikací, které se dají velmi dobře ve výuce využít. Tady je příklad z aplikace Mentimeter.com, kterou pokud neznáte ještě, tak opravdu ji vřele doporučuju. Je to něco, co když jako zkusíte, tak už to nepustíte. A je to něco, co se dá velmi dobře využít jak v online výuce, tak i v úplně běžné výuce. A zase je to nádherná aktivizace na začátek hodiny, kdy třeba tady příklad z angličtiny, které sporty znáš, jo? A teď si můžete vybrat, jak vám to bude ten Mentimeter vizualizovat. Tak já jsem tady třeba zvolila ten slovní mrak, Word Cloud, který zohledňuje, kolikrát ta položka byla vlastně zmíněna. Kolikrát ten název toho sportu se tam objevil. Tak vidíte, že tady hlasovalo 17 žáků a nejvíce padal football, swimming, hockey, tenis, basketball. Co je na tomhle skvělé, je, že vy můžete neadresně upozornit na to, že tam vidíte nějaké chyby. Třeba vidím tam 4 chyby, pojďme je najít. Já je tam teď nevidím, jo? Nebo ano, asi bychom tam nějaké našli. Ale jenom zase dávám nějaké varianty, jak s tím pak pokračovat dále, aby to nebylo jenom o tom brainstormingu samotném, ale i o nějaké další návazné práci. Tak, nebo můžete samozřejmě říct, rozdělíme si to teďko na letní a zimní sporty, outdoor, indoor sports a tak dále, dá se s tím samozřejmě dále pracovat. Tak, tady je ještě zase, tady jsou nějaká přídavná jména, která by se hodila k popisu Londýna.
Další možnost, jak tam vlastně lze vizualizovat to, co žáci odpovídají, je úplně vlastně tenhle ten prostý graf. Tady úplně s jednoduchou otázkou, jaké je tvoje nejoblíbenější zvíře. Vy tam vlastně zadáte těch šest položek a žáci zaškrtávají, ano, vám to pak během několika vteřin vlastně vyhodí ten graf, který můžete promítnout a dál se o něm nějak bavit a přizpůsobit tomu vlastně tu další část hodiny. Těch možností vizualizace je tam celá řada. Já teda tady se omlouvám, tady jsem neměla příklad z druhého stupně, takže tady mám příklad z fakulty a tady třeba ta otázka zněla, jaké jsou společné principy alternativní škola inovativních programů a jenom jsem na tom chtěla i demonstrovat, že je možné zvolit i tu otevřenou otázku, kdy vlastně žáci píšou nějaké delší věty, delší domněnky třeba a vy se k tomu zase můžete velmi snadno vyjadřovat, protože to vidíte před sebou. A zase je velmi výhodné, že je to jako neadresné, takže pokud se tam objeví chyba, tak nemusíte jakoby reagovat na to stylem, ani nemůžete, protože je to anonymní. A Honzík to má zase špatně, tak to je právě to krásné, že řeknete ten žlutý rámeček, není třeba úplně správně, podíváme se na to zase na konci hodiny, porovnáme si to, jestli jsme to nějak pochopili už lépe nebo jinak. Tak a ještě taková poslední možnost, kterou já tam hodně často využívám, jsou škály. A tam vy vlastně můžete dát různá tvrzení, u kterých žáci pak vlastně hodnotí, zdali s tím souhlasí. Pokud s tím souhlasí velmi, tak volí 5 bodů, pokud s tím souhlasí nesouhlasí vůbec, tak volí 1 bod. A pak je tam ještě 2, 3, 4 uprostřed. Tady třeba zase vidíte ukázku z praxe, kdy jsme se na začátku ptali 7. třídy, co jim nejvíce vadí v té výuce na dálku, v té distanční výuce teď před vlastně tím rozvolněním. A oni nám odpovídali, a tady vidíte krásnou věc, oni vlastně psali, že jim nejvíce chybí osobní kontakt se spolužáky, což nás velmi mile překvapilo, protože o té dnešní generaci se říká, že jim stačí komunikovat na těch sociálních sítích, tak tady krásně vlastně jsme viděli, že to není pravda. Tak tohle to je vlastně ode mě poslední tip a nám to krásně vychází, protože máme 7 minut na zodpovězení vašich otázek. Tak a já se k tomu teďko budu postupně vracet a pokusím se alespoň některým z vás odpovědět. Tak, prvním dotazem, který já tady registruju, bylo, zdali je ta tabulka zon. Já si zase rychle překlikám, aby jsem i pro vás, co se třeba připojili později, tak aby byli v obraze. Tak tabulka zón byla úplně na začátku. A dotaz je, zdali tabulka zón je pro každého zvlášť. Ano. Tam je právě cílem, aby každý ten žák se rozhodl sám, do jaké míry už ty pojmy zná nebo nezná. A můžete to samozřejmě uspůsobit i jinak. Myslím, že ve dvojicích by to šlo ještě dobře, ale pro celou třídu se to už nehodí, jo? Protože tam by to většinou vyšlo tak, že budou všechno znát. Vždycky jsou tam nějací žáci, kteří prostě ten pojem znají, ale vlastně to nějakým způsobem nevypovídá o tom průměru té třídy. Takže tohle je skutečně něco, co se hodí právě pro nějakou individuální práci na začátek hodiny. A já to tady zase mám na příkladu těch lepicích papírků, ale tohle bohatě stačí si opravdu napsat na nějaký kus papíru nebo do nějakého sešitu, jenom každý sám pro sebe a pak to krátce sdílet. Třeba i formou hlasování, jo, abyste měli podvědomí, co globálně ta třída už zná a co třeba je naopak úplně nové. Tak. Mám tady další dotaz, který se týkal toho typu 8 a to bylo hoď kostkou a povídej na téma. Tak, jak ošetřit, když opakovaně padá stejné číslo a některé nepadne vůbec? Tak v některých případech to nevadí.
pokud zvolíte otevřené otázky, jako je právě to nejoblíbenější zvíře nebo nejoblíbenější jídlo, zájmy a tak dále, tak se vlastně od každého žáka dozvíte trochu něco jiného. A ono, ta pravděpodobnost prostě má nějaká svá pravidla, matematici vědí, a málo kdy se stane, že by skutečně padalo opakovaně to stejné číslo. Pokud byste měli z tohohle nějaký větší strach, tak pak je lepší použít tu strategii, pokud se teda jedná o výuku v reálné třídě, kdy žáci losují vlastně nějakou barvu, knoflík, korálek nebo prostě nějaký barevný papírek, a pak to vlastně zajistíte, protože ve chvíli, kdy si vylosuje tu patřičnou barvu, tak ji odkládáte a jste si jistí, že už tam není a vlastně můžete pokračovat dál. To by se možná třeba hodilo tady v tom případě té druhé varianty, kde možná by bylo žádoucí, aby padla odpověď na každou z těch otázek nebo z těch výzev, a tak tady by možná šlo to udělat tímto způsobem. Ale nebojte se té kostky, ona, ta pravděpodobnost prostě nějak funguje a málo kdy se stává, že by skutečně třikrát za sebou padlo stejné číslo. Tak, výborně, tak to byly asi tři otázky, které se nám tady objevily. Jinak jsme tam žádné další neregistrovali. Tak budeme teď rádi, pokud nám do chatu krátce napíšete třeba, co vás nejvíce inspirovalo, co si z toho dnešního webináře odnášíte. Pro nás je to také první zkušenost takového velkého webináře, takže budeme rádi za nějakou zpětnou vazbu. A slíbili jsme, že to bude hodinka, takže já se ještě zeptám Aničky a Kuby, jestli budou chtít říct něco na závěr, určitě budou, tak já vám děkuju za pozornost a předávám židli Aničce. Tak. Já moc děkuji, Petře, bylo to super, bylo to podnětné, i v tom chatu se objevují děkovné zprávy, takže moc díky, že jsi nám představila typy na aktivizační metody. Já jenom zodpovím ještě pár těch organizačních věcí, na které jste se ptali. Potom jste se ptali na certifikát, ten uděláme a pošleme ho všem zaregistrovaným. To znamená, pokud jste nevyplnili registrační formulář a certifikát byste chtěli, tak stačí se ještě dozaregistrovat a my vám ho pošleme. Tak, to je v tuto chvíli. To je v tuto chvíli ode mě všechno. Zeptám se ještě tamhle Kuby nenápadně, jestli máme v chatu nějaký dotaz nebo něco takového. A předám nakonec ještě slovo Petře a jinak vám všem přeju hezký večer a díky, že jste si udělali čas. Kubo, já jenom jestli ještě, ty jsi chtěl ještě něco ukázat, já už jsem v podě. Ne, tak můžeme to uzavřít. Jo, jo? Jo, tak pardon, došlo tady takovému menšímu nedorozumění, já jsem jenom ještě chtěla promítnout svůj kontakt, kdybyste měli jakoukoliv i zpětnou vazbu, nebo byste třeba chtěli diskutovat nějakou tu dílčí metodu, tak budu ráda, můžete mi klidně napsat a budeme se těšit třeba při nějaké další příležitosti.